ježíš, lovará, pade, pum, pum, batíky, dělíme batíkova, pade, pum, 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 A už nemusíš do stínu a napumpovat kolečka, buš, pade. A váš táta je? Co? Váš táta je? Jak to bylo? Váš táta je? To být vás ve prákové, prákové, To být vás ve prákové. Jako plácnu, takhle to. Když mě 5 let starnou ničeho jednoho. Drží se na to vole, kokot, kde to prostě? Ty máš tam to Ne. Máme, aby to koloběžku jste třeba kolečkama a s lapatí a se zvonečkem. Milý Ježíšku. Ty čuráku, jsi zmrtě. To už to nemůžu sát, vole, to je vole, než to vole, všechno. Ahoj, kdo mě chce, se tepločký práta, co má na teplo a svýho trabanta. To byl tady hit, že? Rozdělat to pouštěl tady obrálené večera.